Děkuji.
Já už jsem tady byl za Honzu 30krát. Přijde, jsem aspoň dále. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Hey,
Ať si přivezme!
Let's go!
Pět bolstí.
Ale má pravdu. Má pravdu. Ale obrana to nevyvíkuje, nic jího tam na sebe nezažve. Já to vidím.
to, neboj se. Thank you.
Thank you.
Jirku! Jste byli ráno v práci? Jste byli v práci? Thank you.
Thank you.
veselé vody. Thank you.
Epiku, jedeme ještě. Majo, pojď taky blíž. Pojďte sem. Zání se. Přiš, hraj se. Pojď, pojď.
Thank you.
Ale
Yes!
Thank you.
Thank you.
Thank you.